do toho mluvit? Tak, jdeme vyzkoušet nulování Iveka Zrejne. Toto je figurant Pepa. Pepo za akce. Otočíme klíček do polohy 1, podle návodu. A teď bychom měli na 10 vteřin zmáčknout červené tlačítko výstražný blinkru. A drž a počítej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, pusto. Teď bys to měl asi vypnout. A znova s tím klíčkem otočit a měla by tam být 0 teda. No, chvilku otočím. Počkáme, aby se toto. Jo. Je tam 0. Ano. Je to tak? Je to tak. Toto je, přátelé, nejšikovnější figurant. Teď to jdu udělat já. Ahoj.